Ahoj, já jsem Martin a dnešní video pověnujeme tomuto krasavci, což je vlastně nejnovější produkt od firmy Martin System, Chameleon 3. To znamená, toto video je představující video tohoto nádherného obojku. Takže první, co uděláme, je, že si ho rozbalíme a pak probereme všechny jeho vlastnosti, které vlastně nám ten obojek přináší a proč byste vlastně měli vůbec uvažovat o jeho koupi. Takže první, na co se vlastně jakoby podíváme, je tedy rozbalení. Tak jdeme na to. Tak, když si objednáte od Martin System nejnovější obojek Chameleon 3, dostanete takovýhle pěkný kufřík a teď se jdeme podívat, co všechno obsahuje. Pojď blíž. Faktura, záruční list, manuál, perfektní, a další manuál přímo na Chameleon. Super. Tak, tohle to už je samotný obojek, Chameleon 3, nádherný design, krása, takže tohle je velikost medium. Všechno si povíme pak později, ty funkce a tak dále, to si povíme později. Teď jde pouze jenom o představení, co všechno obsahuje. Ovladač, kabel k ovladači na nabíjení, kabel k ovladači, tohle je kabel k ovladači na nabíjení ovladače, tohle je kabel k nabíjení přímo obojku. Tohle jsou krokodýlky, taky k nabíjení na obojek, klíčenka. Tak je tady ještě jedno balení a to obsahuje nabíječky. Jeden je pro obojek, další je pro ovladač. Tohle je pro nabíjení obojku. Fingerkick. Magnet pro zapínání, vypínání, zkoušení. A světlo pro vyzkoušení, jestli obojek funguje. A pojďme to vyzkoušet. Je nabitej. Perfektní, to znamená, že nám přišel obojek, který už je nabitý a zkusíme ho zapnout. Perfektní, zapli jsme ho. Můžete vidět, že hledá signál, jak bliká. A když máte kontakt, přestane blikat. A zase hledá, přestane blikat. Super. Tak, podíváme se, jestli je všechno připravený. To znamená, že spárujeme kontakty. Tak, teď můžete vidět, že jsou kontakty, tak začala ta dioda blikat. Zkusíme i, jestli tam je. Funguje. Jak vidíte, už je to všechno už je připravený. A zkusíme, jestli je spárovaný i fingerkick. Je spárovaný i fingerkick. To znamená, všechno už je připravené k vašemu používání. Super, paráda. Další věc, kterou si vlastně jako my musíme uvědomit, co vlastně tento obojek řeší, je především dobrý kontakt. A proč vůbec je dobrý kontakt pro nás vlastně důležitý? Protože v našem způsobu výcviku, v nepopo výcviku nebo ve výcviku, který vlastně používáme my, je to ta moderní cesta používání elektronického obojku, je obojek, není to trestací nástroj, tak jak ho má většina lidí zaškatulkovaných, ale je to komunikační nástroj. To znamená, že je to velmi podobné, jako je například hlas. To znamená, že můžu v klidu říct psovi ke mně, ale taky mu můžu říct velmi nahlas ke mně. A to samý můžu udělat i s tím obojkem, to znamená, že můžu mu to říkat v klidu, to znamená nízkýma impulzama, vlastně ho odměňovat, protože my umíme tím obojkem i odměňovat, je to poměrně naprosto snadný, jak se sem komunikovat a odměnit ho pomocí obojku. A nebo naopak, když už to chování zná, tak stejně jako když už zná to ke mně, tak už můžu zvýšit ten hlas a můžu vlastně zvýšit i tón toho hlasitost vlastně jakoby toho obojku. Ale v 90% případů, podle mě je to víc než 90% případů, je ten obojek slouží jako komunikace, slouží jako k normální vlastně, jako když používáte normální mluvu. Nic jiného to vlastně jakoby není. A proč je teda důležitý ten kontakt? Ten kontakt je důležitý proto, aby jsme vlastně pořád mluvili
se stejnou intonací vlastně pomocí toho obojku. Nesmí se nám stávat, že občas zakřičíme a nemá to vlastně pro psa vůbec žádný význam. A to se stane, když máme právě špatný kontakt. Já vám to tady teď nakreslím. Už jsem to kreslil u jednoho videa. Protože představte si, toto je kůže psa. A tohleto je vlastně normální klasický obojek, normální box a tak dále. A když nemáte kontakt, tak vlastně nemůže to ten pes cítit. To znamená, že zmáčknete, já nevím, například jako úroveň číslo 1, úroveň číslo 2, úroveň číslo 3, úroveň číslo 4. Proč? Protože chcete mluvit vlastně potichu. Chcete pomocí toho obojku ho jenom odměňovat, dávat mu vlastně jenom tu správnou informaci. A když takhle vlastně budete pokračovat, tak se dostanete na úroveň, kdy je tady dostatečné množství energie, tady na tom výstupu, že už není nutný kontakt. A co se stane je, že mu říkáme, že ten impuls vlastně přeskočí vlastně z té elektrody na tu kůži. A to může být například třeba až 10. To znamená, že když si to představíte jako hlas, tak 1 je jako když řeknu ke mně normálně. A 10 je, že zařvu. Ale to nedává smysl, protože já ve skutečnosti chci zmáčknout 1, ale ten pes je stimulovaný 10. To znamená, že dobrý kontakt je naprostým samozřejmostí a základem výcviku psa moderní metodou. Je to naprostý základ. A proto si musíme být jistý, že všechna ta technika nám umožňuje, aby jsme měli co nejdokonalejší kontakt. To znamená, že pokud používáte elektronický výcvikový obojek pouze pro trestání psa, tohle to vůbec nemusíte řešit. Proč? Protože vám prostě stačí akorát navolit co největší množství energie, a nemusíte mít vůbec kontakt s kůží psa, ale ta energie stejně přeskočí. To je vlastně i důvod, proč elektronické obojky mají tak špatnou reklamu a proč většina výrobců to vlastně ani neřeší a zůstává u této staré konstrukce, protože i sami výrobci bohužel vyrábějí elektronické obojky jako trestací nástroje, nikoliv jako komunikační nástroje. Ale my nechceme náš obojek používat jako trestací nástroj, my chceme náš obojek používat jako komunikační nástroj. To znamená, že my se teď podíváme, jakým způsobem Chameleon 3 řeší dobrý kontakt. Jdeme na to. Prvním technickým řešením pro velmi dobrý kontakt je CMS. Control Measurement System. Není to nic jiného, než jenom vlastně, že nám ten obojek říká, jestli je kontakt, anebo není. Jak to funguje, si nyní ukážeme. Zapneme obojek a teď nyní vidíte, jak tam ty diody blikají. To znamená, že se teď hledá kontakt. To znamená, po zapnutí obojku 2 minuty obojek hledá kontakt. To znamená, že když je kontakt, jako třeba teď, obojek vlastně přestává blikat. Když není kontakt, vidíte, že zase hledá kontakt. Je kontakt, přestává blikat. To znamená, že reálně to vypadá tak, že pokaždý, když zapnete ten obojek, tak ho zapnete, nasadíte to psovi na krk, podíváte se takhle dolů a když uvidíte, že přestane blikat, znamená to, ohej, můj pes má nyní kontakt. Výcvik může začít. Druhá věc, kterou Chameleon 3 umí, je funkce, která se nazývá SSC. SSC není nic jiného než systém pro konstantní citlivost. Je to, že vám to zaručuje, že pokud si tady na obojku nastavíte například 2, tak prostě ten systém zaručuje, že pes bude za jakýchkoliv podmínek cítit 2. Tím myslím za jakýchkoliv podmínek, tak myslím i to, že když například máte psa mokrého, tak kdybyste mu vlastně dali level 2 na normálním obojku, ne s Chameleonem, který tento systém vlastně jakoby nemá, tak to cítí několikanásobně více z důvodu toho, že je mokrý a změnil se vlastně jakoby vnější podmínky. Chameleon 3 dělá vlastně to, že neustále 20krát za sekundu měří odpor mezi elektrodama a tím se přizpůsobuje právě tomu prostředí. A tím vlastně zaručuje konstantní citlivost za jakýchkoliv podmínek. Což si myslím, že je
absolutně nezbytné. To je doslova absolutně nezbytné. Třetí věc je, jak jste si možná všimli, že Chameleon 3 je designově naprosto odlišný obojek od typických boxů. Od typických obojků vlastně jakoby, kde je tady obrovský box s dvouma poměrně vždycky vysokými elektrodama. Chameleon 3 vidíte, že je jiný a že elektrody jsou vždycky jakoby na těch stranách. Tady to jsou feeders, já jsem si na toho Chameleona 3 už dal tady feeders, nebo můžete používat tyto kontaktní body. To už je na vás a na to, co vyhovuje vašemu psovi. Já osobně mě velmi vyhovuje, na mé psy mi velmi vyhovuje feeders kontakty. A proč vůbec ten design je jiný a ten design vám opět pomáhá mít co nejlepší kontakt. Tak, vysvětlíme si to na následujícím obrázku. Normální obojek, moje hlava psa, tak, a normální obojek, když si ho představíte, je vždycky takovejhle box s dvouma elektrodama, které vlastně jsou jakoby ke krku a pes to má vždycky takhle okolo krku. Tak, nevýhoda tohoto klasického boxu je ten, že ten box je těžký, je veliký a tudíž vždycky, protože ho má pes na krku, tak i když mu ho dáte sem na stranu, i když mu ho dáte sem na stranu, nebo i když mu ho dáte úplně nahoru, tak problém s tím je, že ten obojek vždycky padá dolů. Proč padá dolů? To je jednoduchý, z důvodu gravitace. Tudíž vlastně i tadyhle ten kontakt, co je tady, tak vlastně vy nikdy nemáte. Proč? Protože gravitace ho vždycky táhne dolů. Pak spousta majitelů, co vlastně jakoby dělá, je, že naopak se snaží silou ten obojek, pokud se bavíme o těch, se snaží dotáhnout zpátky. Když se ho snaží dotáhnout zpátky, bohužel co se stane je to, že ten kontakt se zařízne tímto způsobem, se vlastně jakoby zařízne do kůže. A co se stane je, že ta plocha je větší. To znamená, že když si představíte zase ten obojek, tak tohle to jsou vlastně jakoby ty kontakty a když tou silou budete tlačit vlastně jakoby nahoru, tak se stane to, že ta kůže toho psa je vlastně větší. To znamená, že tadyhleto S je vyšší. Co to znamená? No znamená to, že pokud tady budete mít například na ovladači úroveň 3, tak kvůli tomu, protože se tam vlastně změnila ta plocha, tak kvůli tomu citlivost toho psa je například 1. A teď, co se velmi často stává, je, že se ten obojek maličko pohne. A tím, že on se pohne, tak se zase změní tahle plocha toho obojku. A tím, jak se změní plocha toho obojku, tak vlastně už pes necítí to jako úroveň 3, nebo úroveň 1, vy tam máte navaleno 3, ale kvůli velké ploše to cítil jako 1, ale obojek se posouvá, zmenší se vlastně jakoby plocha té kůže toho kontaktu a stane se, že teď třeba už ten obojek se cítí už zpátky jako 3. A co k čemu dojde je opět k přestimulování psa, jo? Znamená nežádoucímu přestimulování psa. Což vlastně nechceme, protože opět náš obojek je pro nás jako konstantní, jak by to řekl, jako komunikační nástroj. A toto vlastně taktéž řeší vlastně funkce SSC, to znamená, ona to neustále propočítává, to znamená, že ty kontakty, ať tam jsou jakkoliv, vždycky to propočítá zpátky, že zaručuje pokaždý konstantní citlivost. A tohleto vlastně u těch klasických obojků vzniká právě kvůli tomu velkému boxu a gravitaci, která vlastně klesá dolů a majitelé se vždycky snaží ten obojek přitáhnout zpátky, aby vlastně zabránili vlastně tomuhletomu jevu. Martin systém a Chameleon 3 do toho jdou trošku jinakým způsobem. Hned si to vysvětlíme. Tak. Tohle je opět vlastně hlava psa. A teď vlastně jakoby, když vidíte ten obojek, a například tohle je ten Chameleon 3, tohle je s těma feeders kontaktama, vlastně vidíte, že ten obojek vlastně vypadá nějak takhle. Okay. Tohle je perfect fit, ten vám vlastně zaručí tohle, že se to vždycky bude stahovat. Tohle je vlastně jakoby ten perfect fit. A ty kontakty, když je vlastně vidíte, tady na tom feeders, tak jsou vlastně takhle. Tak, samozřejmě i tady funguje gravitace.
ale jak vidíte, tak v tomto případě, nebo s tímto designem, vám gravitace paradoxně pomáhá. Proč? Protože vám pomáhá k lepšímu kontaktu. Protože ta gravitace je vlastně i tady. A kvůli tomu, kdybyste se vlastně dostali za vlastně jakoby ten horizont toho psa u toho krku, tak vám vlastně pomáhá, abyste vždycky měli dokonalý kontakt. Je to perfektně vyřešený od konstruktérů Martin System. Super. Další problém, který často bývá s elektronickými obojkama, nebo ho vlastně zažívají klasický uživatel vlastně těch klasických velkých boxů s těma obojkama, tak je ten, tak je vlastně nekróza, něco, čemu se říká nekróza. Nekróza, ta vlastně může být buď to chemická, anebo může být mechanická. Mechanická nekróza vlastně není nic jiného, než když si vezmu tadyhle ty kontaktní body, tak mechanická nekróza je, že pokud vlastně ten pes má tyto kontaktní body a má je na kůži a má je tam vlastně příliš dlouho, protože často majitelé nechávají ten obojek vlastně příliš dlouho na jednom místě, mají ho utažený a dochází ke tření, tak vlastně to, co dojde, je vlastně k poškození té kůže. Tak to je mechanická nekróza. Chemická nekróza není vlastně nic jiného, než je vlastně alergická reakce kůže na vlastně nějaký prvek, který obsahují vlastně, jak by to řekl, ty kontakty. Nejčastěji je to nikl. Já mám například ten samý problém a proto nemůžu moc nosit hodinky, je, že ten plíšek, co bývá na těch hodinkách, je velmi často poniklovaný a já když mám dlouho hodinky, když se spotím, tak mě to vlastně začne hrozně svědět. To je vlastně chemická nekróza. A Martin System má opět vlastně jakoby řešení. My si ho teď ukážeme. To znamená, že další, co se podíváme po kontaktech, je vlastně jakoby nekróza a jak ho Martin System řeší. Tak, pokud jste se podívali pozorně na ten obojek na vlastně Chameleon 3, tak toto je vlastně jakoby feeder s kontaktama a to znamená, že ty kontakty vlastně oni neustále vlastně pruží, jsou to vlastně jakoby pružinky a ta třecí plocha je tam vlastně naprosto minimální. A to vlastně, to vám pomáhá vlastně jako k tomu kontaktu, aby vlastně ten stimul fakt proudil jenom tudy. A jak pracovat vlastně jakoby s tou nekrózou je, důvod, proč má vlastně Chameleon tady více možností, kam umístit vlastně jakoby ty kontakty. To znamená, že jednou například jakoby za 14 dní vždycky odšroubujete ten kontakt a přesunete ho vlastně na jiné místo. To samé vlastně uděláte s druhou stranou a tak dále. A kvůli tomu, že vlastně ho neustále měníte, tak můžete ten obojek vlastně jakoby používat a nehrozí vám ta nekróza. To samé vlastně uděláte s těmito kontakty. Jo? Když to tam vlastně vidíte, je tady více těch bodů, takže ho vždycky akorát takhle odšroubujete. Jo, a přehodíte ho na jiné místo. Jo, majitelé na tohleto velmi často zapomínají a velmi často se to děje hlavně s těma feeder s kontaktama, jo, kdy to vlastně nechávají pořád na stejném místě, nechají to tam měsíc a půl, ten pes pořád má to kontakty na stejném místě, pak se třeba dostaví ta chemická nekróza, psa to tam začíná svědit, začne se drbat přes ten obojek a někdy se právě stane, že například zlomí ty feeders. Jo, to je jeden z nejčastějších případů, proč dochází k lámání vlastně jakoby těch feeders kontaktů. Je to vlastně kvůli té chemické nekróze, protože ten kontakt je pořád vlastně na stejném místě. Super, tak to byla nekróza. To jsme si snad pověděli takový nejnutnější základ, abyste poznali vlastně obojek Chameleon 3 a teď se můžeme pobavit o vlastně příslušenství nebo o ovladači, který patří Chameleon 3 a pak si ještě rozebereme fingerkick. Tak, Chameleon 3 se vlastně dostává s tímto ovladačem, je to vlastně Tiny Trainer for Fingerkick. Je to velmi mocný jakoby ovladač. Má naprosto stejný stupně, jako má PT 3000, to znamená, že u tohoto obojku jsou impulzy 1 až 8 naprosto stejný jako u PT 3000 a impuls 9 je stejný jako impuls 11 u PT 3000.
pokud budete chtít, dá se to i předělat a dají se vlastně i ty impulzy posunout. Co nabízí ještě vlastně tento vlastně maličký a velmi mocný ovladač, je funkce, vlastně, který já říkám vlastně 3 v 1. To znamená, že jedním tlačítkem můžete komunikovat se psem vlastně jakoby 3 různýma způsobama. Jeden z těch způsobů vlastně není nic jiného, než vlastně jakoby krátké stimuly, bum, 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 jo, tím, že vlastně mačkáte bum, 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 nebo můžete mít i delší, bum, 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 žádný problém, a nebo když to tlačítko podržíte, když to tlačítko budete držet, dostaví se vlastně jakoby rising state, vzrůstající impuls. To znamená, všechny tyto 3 módy můžete ovládat jedním tlačítkem. Tak, to je vlastně jakoby ovladač. A Chameleon 3 vždycky dostáváte, jak už když jsme rozbalovali, jak by to řekl, ten celý kufřík toho Chameleonu 3, tak vždycky dostáváte obojek, ovladač, ale zároveň, co vlastně dostáváte, je fingerkick. Fingerkick není nic jiného, než vlastně váš ovladač, vaše tlačítko vlastně impulzu. To samé vlastně používáte na to fingerkick. Jakou vám to dává obrovskou výhodu? Výhodu vám to dává, pokud máte například rodinný výcvik, nebo pro normálního psa, tak vám to dává absolutní diskrétnost, protože tohleto si schováte do kapsy, jdete se psem, máte to pouze jenom takhle na prstě a pes má obojek, který je jeden z nejmenších na trhu a je naprosto neviditelný. To znamená, že pro typický rodinný výcvik, když s ním jdete po městě, vám to dává absolutní diskrétnost. Pro sportovní výcvik vám to dává volné ruce. Je to velmi důležitý, protože mít normálně ovladač, klikr, odměny, vodítko, do toho se soustředit na práci psa není úplně snadné. Fingerkick vám umožňuje to, že ovladač se nemusíte starat a vše ovládáte vlastně jenom jedním prstem. Tak, to je fingerkick. Tak, to bychom měli. A poslední, co si rozebereme, je vlastně rozdíl mezi Chameleon 3, Chameleon 2 a Martin System Micro s extenderem. Jaký jsou vlastně mezi nimi vůbec rozdíly? Proč byste vlastně, když byste vybírali mezi těmato 3 obojkama, měli se třeba rozhodnout pro Chameleon 3? Tak, jdeme na to. To znamená, máme Chameleon 3 versus Chameleon 2 versus Martin System a extender. Tak, funkčně jsou všechny naprosto totožný. Mezi nimi vůbec, co se týče funkcí, není žádný rozdíl, absolutně žádný rozdíl. Znamená ta výbava těch funkcí CMS, SSC, design, řešení kontaktů, řešení nekrózy, jo, stimuly, výška stimulu, vzrůstající impuls, jo, krátký impuls, delší impuls, tóny a tak dále. Naprosto totožný. Mezi nimi není vůbec žádný rozdíl. Rozdíl mezi například Martin System Micro a Chameleon 3 není v ničem jiným, než pouze vlastně jakoby v té velikosti. V ničem jiným to není. To znamená, že tenhle ten ovladač, který je vlastně našroubovaný na ten extender, tak tenhle ten přijímač je vlastně kompletně tadyhle v tom. To je celý rozdíl mezi těma 2 obojkama. To je úplně naprosto jediný rozdíl. Rozdíl mezi tímto Chameleon 3 a Chameleon 2 je pouze ten, že u Chameleona 2 je tento přijímač rozdělen na 2 části, to znamená, že Chameleon 2 vypadá ještě menší a je rozdělen na 2 části protože v jedné té části je počítač a v druhém je baterka. Proto je vlastně Chameleon 3 i jenom o malinko větší, protože v jedné části je jak baterka, tak vlastně jakoby ten počítač. A Chameleon 2 má indukční napájení. Jo, to znamená, že tyto 2 mají vlastně napájení normální přes krokodýly a Chameleon 2 má indukční napájení. To je celý rozdíl. To je naprosto celý rozdíl. To znamená, že nemusíte se bát, že by tam byl rozdíl v těch funkcích, je naprosto totožný. To znamená, že pokud někdo chce, jak by to řekl, mít úplně co nejdiskrétnější ten obojek, úplně co nejmenší a chce například takovej
by to řekl, luxusní nabíjení, jako je například to bezkontaktní nabíjení, tak si pořídí asi Chameleon 2. A pokud bych se měl já osobně rozhodovat mezi Martin System a Extender, anebo Chameleon 3, tak kdybych kupoval novej, tak určitě koupím Chameleon 3. Kdybych už měl malý Martin System Micro, tak bych určitě koupil už jenom Extender. Tak, to je všechno. Tak, jestli máte nějaké dotazy, nestýďte se mě kontaktovat, nebo můžete kontaktovat přímo Martin System. Tak, mějte se. Čau.